Násobení číslem 7, strana 6, cvičení 3, přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Slovní úloha zní: Máme čtyři misky, do každé misky dáme šest ostružin. Kolik ostružin potřebujeme? Zápis vyplníme následovně. Počet misek. Máme čtyři misky tady. Jsou tady čtyři. Do každé dáme šest ostružin. Dáme se do toho jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá. Půjde mě to rychleji. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Škoda, že tou miskou nemůžu nabrat ty ostružiny. Tři, čtyři, pět, šest a ještě 6, 3, 4, 5, 6. Fajn. Takže 4 misky. 4 misky po 6 ostružinách. 4 x 6 rovná se 6, 12, 18, 24. 24. Čeho ostružin? Kolik ostružin potřebujeme? Potřebujeme velké pl. na začátku věty pod 3 bu je me, potřebujeme 24 ostružin. Že souhláska měké i ostružin. Ostruzin, háček, ostružin. Tak, na konci věty. Tečka, ještě jedno otázka, kolik ostružin potřebujeme. Potřebujeme 24. Ostružin 4x6 rovná se 24. Fajn, docela rychlý, vy to zvládnete.